Tak. Přistupujeme k bodu 3E, volba členů kontrolního výboru. Vaše návrhy na obsazení členů kontrolního výboru. Já navrhuji, prosím. Já navrhuji pana Romana Šebla. Romana Šebla. A Jana Málovou. Jana Málovou. Lukáš Palunka navrhuji. A já navrhuji ještě Zuzana Cipková. Navrhuji Moniku Jiříkovou. Monika Jiříkovou. Pak dá ještě jednou. Monika Jiříkovou. Mohl byste mě seřadit podat? Já si myslím, že ti, kteří jsou přítomní, nebo myslím, že by mohli být, kromě Zuzany Cipkové, všichni tak se představili. Já ještě, než to vypukne, tak bych rád řekl, že je tady poslední možnost k tomu, aby se kontrolní výbor ustavil tak, jak o tom mluvila Tereza, to jest, aby tam převahu měla opozice, a nikoliv koalice. Už proto, že předsedou kontrolního výboru zároveň jsem rady, takže pochopte, že ačkoliv to zákon zde nezakazuje, tak pochopte, že tato konfigurace byla žádoucí vzhledem k výsledkům voleb logické. Dobře, já bych si teď dovolil vás požádat o 2 minuty na přerušení jednání, abych rád promluvil s našimi členy. Nastupit tady, takže za 2 minuty jsme. Bod 4. Rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva podle paragrafu 72 zákona o obcích. Poprosil bych zástupce státní správy, pan Tejnik, aby nám ten bod, že poslední odsouhlasené odměny zastupitelů města v období 2014 až 2018 za výkon funkce byly odsouhlaseny zastupitelstvem města číslo 20/2017 13.12.2017 a nyní jsou v souladu s platnými předpisy. Další změna se počítá od nového roku, kdy budou tyto částky navýšeny. To znamená, že bylo to sice schváleno, ale to nové zastupitelstvo je třeba to schválit podle toho nařízení vlády znovu. Tak další kterou. K tomu asi není diskuzní prostor, jestli předpokládám, nebude diskuze, nebo bude k tomu navržený odměnám. Je prostor, to bude frustrační. Ještě doporučuji, teda, pokud by byla vůle udělat v tom změně, že asi kdo chce pracovat s těmi částkami, které budou platit od ledna, to by bylo asi na zmatečné. Prosím. Dobře, tak já přednesu, kde jsou ty částky, jo? Usnesení číslo 4. Zastupitelstvo města souhlasí s poskytnutím měsíčních odměn v souladu s nařízením vlády číslo 318/2017 neuvolněným zastupitelům města za výkon funkce v následující výši. Člen rady 2500 Kč, předseda výboru či komise 2800 Kč, člen výboru či komise 2500 Kč, člen zastupitelstva 850 Kč. Neuvolněný místo starosta 24 780 Kč. V případě souběhu funkce člena zastupitelstva a jakékoliv jiné funkce se odměna za výkon funkce zastupitele nepřiznává. V případě souběhu výkonu více funkcí neuvolněných členů zastupitelstva města se stanovuje odměna jako souhrn odměn za výkon funkcí člena rady
města a předsedy nebo člena výboru zastupitelstva. Odměna bude poskytována od 1. listopadu 2018. Od 1. listopadu tohoto roku. S tím, že bude tady změnit čas. Částky pro mě místo starosty souhlasí s tím, co bylo hlasováno minulé roku. Samozřejmě ty limity jsou vyšší. Neřekl vám, jaké jsou limity, protože tam, že možná, pokud by bylo zájem se tím zabývat, se s tím novými čísly, které mám tady kolem. Pane, místo starosty, kdybychom se to měl rozumět místo starostou minulé roku, to období. To asi přenechám pro to. Nechám to, jestli to napěte. Já v tom následujícím volebním období, ty následující 4 roky, chci pro město pracovat intenzivněji, než jaký časový rámec umožňoval předchozímu místostarostovi. Takže samozřejmě budu, ač tedy neuvolnění, tak budu pracovat přímo i na úřadě, nebo budu na úřadě. A myslím, že ten dosah mé práce, který bude v těch následujících 4 období, bude odpovídat i tomu finančnímu hodnoci. Můžu vám odpovědět na limit místostarosty, ten pokud mě asi 30 000. Že pokud by byla vůle s těmi částkami hýbat, že je asi rozumné s těma hýbat od ledna, kde ty částky budou vyšší. Budou se měnit řízení vlády a budou ty částky něco vyšší. Takže Nikdo byste
byste nebral nic, kdybyste to teď neodsouhlasili, tak je to nejenom místo starosta. Zvolujeme 80% obecně, takovou nějakou částku a tak by to určitě to přepočítalo 80% lidí, to bylo nic takového. Ta částka by měla být jednoznačně v usnesení. Nemůžeme jít usnesení. To je velká komplikace. Zkažte to ale na 2 měsíce, pokud by to dostalo na těchto částkách, někdo by se 4 roky. Nicméně bylo by fajn, kdybychom budeme schvalovat pozdní rozpočet v prosinci na následujícím zastupitelstvu, aby zaznělo, na základě jakých rozpočtů byly stanoveny ty částky, které stanoveny jsou, proč není stanovena minimální hodnota, proč není stanovena maximální hodnota, proč je stanovena někde uprostřed, na základě čeho a za jakých předpokladů. Takže to není prostě, že se někdo probudil a že si pak dál dlouho si myslím, že by to bylo. Tak je to exaktně stanoveno, tak mám to nesmysl. Zastupitelstvo bude samozřejmě přes tím zpracování materiály. Ano, ale to je právě, aby tam byl uveden podmínění toho. Jasně. Takže, protože nezazněl v tuto chvíli žádný protinávrh, tak pokud si budete přát, přečtu vám znovu usnesení, pokud ne, navrhuji nebo žádám pana tajemníka, aby zapsal tu poznámku inženýrky pana Přáškové. A táži se, kdo je přijetí usnesení číslo 4. Hovořil jsem o tom, že vám dávám nabídku, že můžu přečíst ještě jednou usnesení, nebo pokud si ho pamatujeme, přistoupíme k hlasování. To je usnesení číslo 4 o odměnách za výkon funkce. Výborně, to já už to taky ne. Takže usnesení číslo 4 zní. Zastupitelstvo města souhlasí s poskytováním měsíčních odměn v souladu s nařízením vlády číslo 318/2017 jmenovaným zastupitelům města za výkon funkce v následujícím člen rady 2,5 tisíce korun, předseda výboru či komise 2800 korun, člen výboru či komise 2500 korun, člen zastupitelstva 850 korun, neuvolněný místostarosta 24 780 korun, v případě souběhu funkce člena zastupitelstva a jakékoliv jiné funkce se odměna za výkon funkce zastupitele nepřiznává. V případě souběhu funkce více funkcí neuvolněných členů zastupitelstva města se stanovuje odměna jako souběh odměn za výkon funkcí člena rady města a předsedy nebo člena výboru zastupitelstva. Odměna bude poskytována v 1. listopadu 2018. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? Nikdo? Zdržel se? Zdržel se 1, 2, 3, 4.